školské správy 1.10.2021. Bezpečí na cestách. Tento týden jsme ve škole měli návštěvu od týmu Bezpečí na cestách. Udělali prezentace přes celou školu a učili děti, jak bezpečně přecházet přes cestu. Prosím, promluvte si s dětma o důležitosti si zapamatovat, co se naučili v těch prezentacích. Parkování. Bohužel, pořád jsou pár lidí, kdo parkují ve způsobu, že to znebezpečňuje naše děti před školou. Nesmíte parkovat v červené zóně před školou, na dvojité žluté čáře nebo na chodníku. Prosím, zaparkujte si auto do vhodného místa. Prosím, ujistěte se, že vaše dítě nosí pas v autě a jestli jsou pod 135 cm, tak by měli mít autosedačku. Rodičovské meetingy. Příští týden byste měli dostat e-mail s hodinami na rodičovské stretnutí s třídní učitelkou. Prosím, ujistěte se, že si vyberete z těch hodin, abyste si mohli promluvit s učitelkou, jak se daří vašemu dítěti. Rodičovské meetingy na podzim budou skrz telefon. Bude to kvůli COVID-19 a kvůli bezpečí. Nezapomeňte nás sledovat na Twitter.